To je čau, zdravím vás u dnešního videa. V dnešním videu se zareagujeme na novou písničku COVID-19 od skupiny Ortel. Máte se na co těšit. To vypadá hodně dobře, ta dramatická melodie v tom pozadí, jak vás úplně vtáhne prostě do toho děje. To je prostě za mě super, za mě si s tím Tomáš Ortelu dal hodně záležet a zatím hodně dobrý. Jo, to prostředí, jak Tomáš Ortel jde vlastně tím lesem, jak má to kožený sako a jak má tu morovou masku, jo, a vlastně, jak pak dá ten záběr, jak, jakoby, že jsou vidět jenom nohy, ty filmový, jakože záběry, jako efekty, za mě bomba a je vidět fakt, že nad tím strávil hodně času, protože tohle to udělat, vymyslet, zabere spoustu práce, takže zase za mě další plus pro tuhle písničku a jdeme dál. Tyjo, jak se vlastně nedívám, jak on jde tím lesem a najednou prostě ten prostřih, že prostě z toho lesa, jak má tam ty boty a jak najednou prostřih, tyjo, z toho lesa do toho prostě do toho studia jeho. To je za mě bomba, jakože bombový efekt, pak ještě jak to, ten fade efekt, že jak vám to problikne, koby to černě, taky mega dobrý. A ty jdeme dál, tohle ta písnička mě furt překvapuje a samý prostě plusy pro tuhle písničku, co jiného na to říct. Skat moc, pozornost, slávu. Jak si tam zpíval vlastně Tomáši, to získat moc, pozornost, slávu, tak vlastně, že jo, ta moc si podle mě tím myslel, jak prostě média furt o tom povídají v té televizi a jak jsou ty vládní ty opatření, plus ty roušky, z toho mají vlastně, co si bude, vlastně mají velký výdělky, ty, co mají ty firmy a to, mají z toho velký výdělky, plus ty dezinfekce taky stojí mraky peněz, co se v tom utopí. Takže mají z toho velký biznis, takže podle mě si tím myslel tohle. Takže s tebou se vším souhlasím. A vše, co říkáš, prostě vždycky pravda a v těch písničkách prostě říkáš, co je pravda a lidi ti za to odsuzují, protože neunesou tu pravdu. Trop opomíjí. Možná už nic nebude jak kdysi. Ty zpíváš, že všechno má strop opomíjí. Že vlastně všechno má své vlastní hranice a oni to už prostě někdy přehání. Ty média to přehání, tím si vlastně podle mě tohle myslel a jdeme dál. Stali se z nás zavřený krysy. Teď zase jak zpíváš, stali se z nás zavřený krysy, což máš velkou pravdu, protože vlastně nemůžem nic, nemůžem do obchodu, nemůžem vlastně ani my fanoušci vlastně na tvůj vlastně koncert, jsme prostě zavřeli doma, musíme být prostě lockdown, to a ti myslíš a souhlasím s tebou, s každým tvým výrokem, prostě souhlasím, Tomáši. Za časů zlých a časů budoucích začalo se hrát o posty vedoucí ve vašich hrách, veřejnost matoucí, jsme myší pokusnou a to dech perou. Jak se říká, jsme vaše krysy pokusný, takže jo, si tím myslel, že jak nám spou ty testy covid, ještě že to strkají pomalu až do mozku, já to teda neměl a to jsem slyšel od lidí, že to není nic příjemného, takže jo, že nám spou, co ho testujeme na covid, přitom jsem slyšel, že to má plno vedlejších účinků a že to není nic schválený.
Jede ty sanice a má to kožený sako a tumorovou masku, tak podle mě tím naznačuje jakoby covid. Sanitářka prostě krčí takhle, že prostě má strach. A ten jak zavírá okýnko, že prostě, že nás zastrašují a my se pak akorát bojíme a vzniká velká panika ohledně toho, máme strach a tímhle to vlastně ta písnička je. Tím videem vlastně chci poděkovat hlavně tobě Tomáši, že jsi mi dal autorský práv jako povolení použít ten tvůj videoklip ve videu a abych na něj zareagoval, moc si to ocením, díky moc. A jinak pro vás ostatní, pro mé fans, pokud se vám video líbilo, hoďte tam like, nezapomeňte mě sdílet, napište zajímavý komentář a odebírejte Ortel a nasazíte na tuhle písničku nejvíc lajků, protože tahle písnička je fakt strop. Hrách, veřejnost matoucí, jsme myší pokusnou.